Čau lidi. Hele lidi, mám tady novou hru, dneska jsem to koupil. Teďka jsou na Humble Bundle slevy, asi budou 2 týdny dohromady. Jsou to nějaký letní slevy nebo něco takového. Takže jsem se rozhodl, že se tam podívám a padla mi do oka tady tahle hra. Jmenuje se to Rift Breaker. A je to vlastně do jisté míry podobný trošku Satisfactory. A zajímavý je, že to mám hnedka vedle Satisfactory. Tady mám vlastně Satisfactory a hnedka nad tím mám Rift Breaker, takže jsou hned vedle sebe. Což jakoby není úmysl, to se prostě rovná takhle podle jména a já zrovna to mám v té knihovně úplně náhodně, takhle se skládaný hnedka za sebou. Je to vlastně hra, kde budete na cizí planetě a budete si tam stavět základnu. Budete sbírat suroviny, těžit. Je to, dalo by se říct, takový poloviční Satisfactory, že vlastně na cizí planetě sbíráte materiály, suroviny a vyrábíte s tím, že vlastně hrajete za nějakou holku, která ovládá takovýhodle velkýho robota, co vidíte tady. Ona ovládá toho robota na té cizí mimozemské planetě a vy vlastně toho robota si budete různě vylepšovat. Budete mu dávat různé zbraně na ruce, různé brýní, budete ho vylepšovat. On třeba bude sekat, nebo bude střílet kulometem, podle toho, co mu tam dáte. Takže vlastně budete na cizí planetě, kde bude spousta vetřelců, spousta mimozemšťanů, různý potvory na vás budou útočit a vaším úkolem bude postavit si základnu, opravit si základnu, postavit si tam věžičky, různý kulomety a prostě dalo by se říct, bojovat o ten materiál a bojovat o to přežití, aby vám tu základnu nezlikvidovali. Hra není v češtině, bohužel, zatím teda. Takže vám nebudu překládat úplně všechno. Já většině věci budu rozumět, ale nebudu rozhodně překládat každý slovo. Budu se akorát snažit říct třeba, co mám za úkol a podobně. Pokud to teda nebude úplně jasný. Jinak dneska jsem lidi vlastně dohrál Dawn of War 3. A na to, že ta hra má smíšené hodnocení na Steamu, tak si myslím, že je dobrá. Podle mě je dobrá, ale určitě ne za tu plnou cenu, prostě počkat si na slevu. Ta kampaň Dawn of War 3 mě strašně bavila. Je to celý v češtině, máte tam strašně hustý konverzace, jak se ty postavy mezi sebou vykládají, jsou tam hrozně hustý animačky, grafika vypadá fakt peckovně. A prostě jak Gabriel Angelos, tady ta hlavní postava, jak je tam prostě tím kladivem vždycky všechny zmlátil, to bylo hrozně super, to mě bavilo. Škoda, že je to tak krátký. Je to asi na 20 hodin, za 20 hodin jsem tam měl hotový lidi. Tak jdeme to zkusit a uvidíme, jaký to bude. Jinak já teďka další 2 dny budu v práci. Což říkám jenom pro ty, co na mě koukají občas na Twitchi, aby věděli, že tady další 2 dny nebudu. Ale jdeme to zkusit a uvidíme. Já jsem tu hru hrál úplně, měl jsem jenom puštěnou, abych vyzkoušel, jak funguje. Jinak jsem vlastně vůbec nebyl v žádné misi, ani na žádné mapě. Dáme se na to podívat. Já potom lidi posunu webku podle toho, jak to bude potřeba upravit, tu webku. Zatím to nechám tak, jak to je. A kdyby to někde zavazalo, tak já to pak posunu. Ale možná bych to mohl zkyšit trošku, ono to možná řve, že jo. Já to zkyším i u sebe. Ale já si to dám na 60. A já to malinko stáhnu i u vás, na streamu. Ale teda malinko. Pokud někdo přijde a řekne mi, že je to nahlas, tak to stáhnu ještě. Ale bohužel, dokud se mi tady nikdo neobjeví a neřekne, že to řve, tak to nechám tak, jak to je. Lidi, hraju vlastně ve 4K, můžu vám ukázat nastavení. Hraju ve 4K, já vám na chvilku vypnu webku, mám to ve 4K a všechno má úplně na maximum. Akorát tady byl nějaký ray tracing, že vlastně máte ray tracovaný skíny a podobně a to jsem radši nezapínal, protože ray tracing na některé ty efekty je docela náročný, to pro mě nemá význam kvůli streamu zapínat, abych pak neměl zbytečně lagy. Pak by mi to zbytečně lagovalo na streamu. Lidi, je tady vlastně prolog. Prolog je vlastně nějaká úvodní mise, předtím než začnete. Nějaký tutoriál nebo něco takového, jdeme to zkusit. Jdeme se na to podívat.
Můžeme se podívat na ten prolog. Hele, brouček. A jsem tady, na cizí planetě. Jakým portálem jsem skočil? Portálem jsme se dostali na novou planetu. To je hustý, jak ta holka je v tom robotovi. Ten robot vypadá epicky, tyjo. Ona tam sedí uvnitř, v tom robotovi. To bych chtěl vidět, jak tam sedí. Mimozemšťani tam jsou. OK, tak to nebyl asi tutoriál, to bylo jenom nějaký video. To bylo jenom nějaký video první, anebo teďka bude tutoriál. To vypadá, že teďka by mohl být tutoriál. A jsme tady, dobře. Kde máme ovládání, dobře. Pohyb. Čísla. QEčko. Téčko, Ičko. Účko. Co to je za písmenka? To je divný ovládání. Jo, takhle. Crafting, Účko. Inventář. Research, Očko. Mko je mapa, ne? Jo, mapa. Shift, movement. Pohyb. Pohyb. Potom nějaký skilly. Dobře, to by šlo, zkusíme to. A jsme tady. To je hustý ty efekty. Sensors online, weapons activated. We're ready to go. Riftbreaker Novak, please report. To je pravské. Houston, this is Ashley. Jak se kam tu trávu? Jump successful. Roger that. Begin field base setup. Ashley, construct a headquarters building to secure our presence here. It will allow me to reconstruct if my armor is destroyed. We don't have enough carbonium to build an HQ. Let's scout for a deposit and set up our base close to it. We need to move quick. It's probably a matter of time before the natives spot us. To vypadá hezky, lidi. Takže já mám v ruce nějaký meč a druhý mám nějaký. Druhý mám nějaký kulomet zatím. A to si pak vlastně vylepšujete ty zbraně postupně. A koukejte, jak se kam tu trávu. To vypadá zajímavě. Ty efekty. Jo, takhle, já těžím karbonium. Hele, já normálně sekám trávu. A z toho mám materiály. Já tady získávám materiály. Dokonce biomasu. Já získávám biomasu za to, že sekám tady tu trávu. Vlastně nahoře, na straně. Hele, ta webka ligy vypadá zatím dobře. Zatím webka vypadá dobře. Na straně se vlastně ukazuje na tou mapou suroviny, které sbírám. Ironium jsem teďka našel, to je železo, ne? Našel jsem železo teďka. Ale co je tohle? Tady je to, karbonium. Mám to nějak uřezat. Drž SPC, aby zřezal. Co to znamená SPC? Doprčí. Ale tam jsou nějaký potvory. Jak tady sekám ty houby. Jak to čvachta. To vypadá zajímavě, lidi. Já nevím, co to po mně chce, aby zmáčkl. No počkat, já můžu mít zbraně. Já jsem si tak změnil místo toho meče. Vlastně kvěčkem měním zbraně. Já můžu střílet i rakety nějaký. Tady mám nějakou plazmovou pušku. Zajímavý. Počkej, já potřebuji něco na fekání. Hele, plamenomet. Hustý, jak to hoří. To vypadá docela cool. Doplňuje se to v tom plamenometu. To má fakt zajímavé efekty, lidi. Dokonce sbírám i nějaký materiály z těch potvor. Jsem zabil nějaký potvory a získal jsem z toho nějaký materiál.
No počkat, už nemám munici do plamenometu, to se musí nějak doplňovat. Já už nemám munici, to vypadá, že já budu muset nějak doplňovat munici. A doprčit, bacha. Dobrý. Jak se na mě vrhnuli. A tady jsou nějaký breberky. Tady běhají. OK, já jsem vystřelil munici teďka úplně všude. Ale tady mám nějaký laser. Nabíjecí. To je zajímavý. Hele, já mám nějaký skok dokonce. To je zajímavý. Můžu dělat nějaký skoky. Počkat, F5ka. Pětku můžu skenovat, koukám. C2. To je nějaká exploze. Trojka. Co jsem to položil? Já jsem tady něco položil. Není to mina. Já nevím, co jsem to tam položil. Jo, malá mina. Dobře, já jsem položil minu. A můžu ji vzít nějak zpátky. Tady je nějaká nukleární mina, já budu mít i nějaké atomové bomby, atomové miny. Můžu tu minu nějak vzít, vem to. Ona nejde vzít zpátky. Já nevím, hele, co to po mně chce, ono to po mně chce, aby zmáčklo nějaký tlačítko. Jo, počkat. Kontrol. Ne, počkat, já mám postavit základnu. Ale na to nemám ten karbon, já potřebuji karbon. Vlastně nahoře vidíte materiály, různý druhy materiálu. Hele, já teď koukám, že možná to webku budu muset posunout malinko dolů potom. Vy tam máte zakrytý vlastně některý druhy materiálu. Zatím tohle nechám a později to posuneme. Tady vlastně máte věci, co můžete vyrábět. Věžičky. Tady máte nějaký zdi. Tady pak máte lampičky a podlahu. Můžete opravovat. Tady je továrna na železo. Továrna. Tady je továrna na to, na karbon. Vlastně máte různé budovy. Tady mám vlastně potom, tady si pak můžu dávat různé skilly. Tady si měníte skilly různé. Tady to pak budete nějak přehazovat. Hele, zatím jsem lidi v tutoriálu, takže já to zatím asi nebudu řešit. Nebo už mě to poskylo do mise, já vůbec nevím, jestli mám vlastně furt tutoriál. Co je tohle? Statistika. Výzkum, tady pak budete zkoumat. Budete třeba zkoumat i nepřátelské zbraně. A ve střelce. Budete zjišťovat něco o těch potvorách. A tady vlastně pak budete zjišťovat něco o rostlinách a o všech živých potvorách a o kytkách a materiály. A tady si můžu koukám. Tady se koukám, můžu přečíst ten text, vlastně o čem všichni mluvili, můžu si to znova přečíst, jestli jsem to neskych. Hele, já nechápu tady tohle, mě to prostě píše, že mám něco zmáčknout, aby mohl těžit. Proč mi to sakra neřekne, co mám zmáčknout? Co znamená SPC, co je to za blbost? Mě to tady píše SPC, já nevím, co to znamená. Je tady nastavení? Tady se nedá nastavit klávesy. Tak já nevím, co znamená SPC.
Já bych tady chtěl postavit něco, aby mohl těžit, ale... Ale jako jak? Jak to mám vykěžit? Proč to nemůže normálně napsat normálně? Jo, počkat, já jsem blbej. SPC Spacebar. Jako mezerník, já jsem blbej. Dobře, kežíme karbonium. Takže on může kežit normálně. Máme to. Máme to. Můžu postavit základnu. Let's place it close to a carbonium deposit. This will help us speed up resource production. Dobře. Ale tady bylo taky někde karbonium. A tady jsou nějaký krystaly, co to je za krystaly? To je zajímavý, jak tady jsou ty potvory různý. Ale co je tohle za kytky? Ty modré kytky tady a krystaly. To je zajímavý. Hele, tanzanit, nějaký materiál nový jsem našel. To je tanzanit. Ale je zajímavý, jak se mění den a noc. Jak se tady setmilo najednou. To vypadá dobře. Mně se hrozně líbí graficky to sekání. Já to všechno řežu prostě. Já se přijdu na satisfaktory. Já vždycky taky sekám trávu a biomasu a pak začnu stavět základnu. Ale dobře, jdem postavit základnu. Základna. Můžu ji nějak otočit? Proč se to otáčí tak divně? OK. Prostě nevím, proč se to tak divně točí. To má hrozně divný tvar. Postavíme to tady teda. HQ construction in progress. Základna. Postavíme základnu. Captain Novak, let me remind you that even though this is a simulated training exercise, you are to tutoriál. As if it was your real mission on Galatea 37. Jo, oni to tak řekli, že jsem nějaký simulace. Let's build a carbonium factory to do the digging for us. Zajímavý. Yes, we've got much more interesting things to do. Ale takže základna, zajímavý. Dobře, tak postavíme továrnu. Postavíme továrnu na armory, tohle na to. Armory, tam můžu vyrábět nějaké nové zbraně a předměty. Počkat, já potřebuji postavit továrnu, aby to těžilo. Tady. Carbonium factory. Carbonium factory. Ashley, we really need that carbonium factory. Dobře, postavím továrnu na karbon. Na těžbu karbonu. Takže máme to, ale nemá to elektřinu. Bude to potřebovat elektřinu. Right now, we can only construct some basic power plants. Wind turbines and carbonium power plants. Můžeme postavit turbíny větrné. Wind turbines are less effective, but they work around the clock. Carbonium power plants are very effective, but they use up the deposits that they are placed on. Je takhle. In the beginning, it's best to use a combination of these power sources. We can balance energy peaks and shortages by storing excess energy in energy storages. Also, já můžu ukládat baterie energii. The power grid using energy connectors. They connect all buildings within their area of operation, even if power lines are not visible. To je zajímavý. To je podobně jako satisfactory. Takže já můžu postavit baterie, které budou uchovávat energii. Budu mít buď větrné elektrárny, anebo karbonium elektrárny, které budou tady žrát ten karbon a zároveň z toho budu dělat elektřinu. Co teďka potřebuju? Počkej, já potřebuji tu elektrárnu. Kde to je elektrárna? Tady jsou baterie, větrná turbína. To karbonium. Carbonium power plant. Elektrárna, která bude
která bude těžit karbonium a zároveň bude z toho vyrábět elektřinu. Jo takhle. Já to postavím ale tady na tom, jako na tom ložisku toho karbonia, takže já když tam postavím elektrárnu na ložisku toho karbonia, sice mi to bude dělat elektřinu, ale zároveň to nebude moc kýžit ten karbon. Takže se musím rozhodnout, jestli chci vlastně z toho karbonu rovnou dělat elektřinu, anebo tady postavím továrny a budu ten karbon zpracovávat. Počkat. Hele, já si nakežím nějakej. To byl nějaký karbon nakežit. Kežíme ho manuálně. Nahoře vlastně mi to nabývá ten karbon. Jo, potřebuji 50 na tu elektrárnu. A nebo uděláme ty turbíny. Abych asi zatím udělal oboje. Nakežíme 100 karbonu. Dobře, 100 karbonu. Ale můžeme postavit elektrárnu. Koukám, že to i ukazuje, jak to bude propojené ty budovy. Ono se to zároveň propojí s kým? Hledáme to tady. A uděláme i ty větrné turbíny. Ale větrné můžu udělat kdekoliv, ne? Větrná. Já zase nemám karbon, tyhle. Pak si ještě vykeží nějakej. Aha, už to jede. Hele, už to taky žijí teda karbon, a jak ho s tam můžu vytáhnout? Co to znamená tady ty symboly u toho? Mám se připravit na útok. No takhle, už to vidím. Já myslel, že to musím nějak brát ten materiál. Ono to samo těží a nahoře mi to vlastně nabývá ten materiál. Slaughtering indigenous creatures was never my area of expertise. Since you've already done this a couple of times, we've introduced some new additions to this course. We'll see what your area of expertise really is. Ale vypadá to, že elektřinu mám navíc trošku. Ale postavíme ještě turbínu. Postavíme ještě dvě turbíny třeba. Mám víc elektřiny. Postavíme jich víc. A postavíme víc těch továren na to karbonium, ne? Kolik to chce? Ono to chce karbonium. Já se ještě vykežím. Ale postavím víc továren a to těží rychleji. Nahoře mi to dokonce ukazuje, kolik vlastně mám elektřiny, kolik vyrábíme elektřiny. Ale ty turbíny možná půjdou jenom, když fouká vítr, ne? A nebo jenom přes den. Vůbec nevím teďka. Ale postavíme ještě továrny další. Takhle. Vede se tady ještě jedna. Hele, vejde. Uhnit tam má. Tady už se mi nevejde. Dobře, máme 4 továrny. Kolik to je továren? 1, 2, 4 továrny máme. Hele, jak mi to nabíhá mnohem rychle, co to jde vidět. Jak se mi to zrychlilo. Hustý lidi, to vypadá dobře. Jak mi to keží ten karbon teďka. A vlastně mi to ukazuje i, o kolik mi to keží za sekundu. Když mi to 4 karbony za sekundu. Vždycky to číslo tam je nahoře, to zelený. Buď jsem zeleným, anebo jsem červeným. Jakože mi to ubývá, pokud třeba něco asi vyrábím. A když jsem zeleným, tak znamená, že mám nadbytek. Hele, to by šlo. Počkej, ještě můžu udělat baterie, já můžu postavit baterie, že jo? Postavím baterie. 10 tisíc, tady to ukazuje plus 10k. Ono to bude uchovávat ta baterie 10 tisíc energie. Zkusíme.
máme baterie. Počkáme na ně, počkáme na baterie, já chci vědět, jak to funguje. Ty se stavěl teda docela dlouho. To vypadá jak nějaký 3D tisk. Ono se to 3D tiskne. Hle, jo. Každá baterie dává teda 10 tisíc. 10 tisíc energie. Už tím, jak mi to nabíhá. Dobře, už vidím, jak mi to nabíhá. Ale tak nevím, proč jsem 80 minus. Proč mám jenom plus 18. Mě tady teďka možná něco žere víc elektřiny. Jo, už vím. Já jsem vlastně postavil víc těch továren na to karbon, na ten karbon. Už vím, už to chápu. Ale nechápu, proč ta základna je tak divně otočená. Ona mi nešla otočit. Ona je prostě tak divně ze šikma. To mi přijde úplně debilně, jak je ta základna šikma. Hele, teďka mám vlastně za úkol, oni se totiž blížou nepřátelé. Mám vlastně za úkol postavit obranu. Mám postavit 30 zgy a 6 věžiček. A vypadá to, že půjdu tamhle ze spoda, podle mapy, z té spodní strany. Takže mi to vlastně ukazuje, z které strany mám dělat obranu. Tak takhle, už to vidím. Já tady můžu tady tím konektorem propojit všechny budovy. Mezi sebou, v rádiusu. On to propojuje asi budovy. To vypadá nějaká zásuvka. Energy konektor, elektrický konektor. Ale co tady mám ještě na stavbu? Armory. Tohle mi umožní vyrábět zbraně a automaticky produkuje a transportuje munici do mého obleku. Jo, takhle. On to bude vyrábět munici a automaticky mi to bude doplňovat. Podle toho, jak budu těžit. Tak to je hustý. Takže já vlastně vyrobím továrnu a ono vám to pak bude automaticky doplňovat do toho obleku munici. Já se taky jsem si nějakou munici vystřílel už teda. Vypadá hustě, lidi. Tady je další ložisko karbony a tady bych taky mohl těžit. A já pak určitě musím postavit nějak skladiště, ne, na to karbonium. Já vidím, že už mi to nabíhá, že to mám skoro na tisícovce. Carbonium deposit depleted. Co? Jo takhle, ono tam není nekonečné množství toho karbonia. Mě to ukazuje, že je to vypotřebovaný. Jestli to chápu dobře, on už tam není to karbonium, já jsem ho vytěžil. Protože v Satisfactory vlastně, tam když najdete to ložisko, tak ono to ložisko je nekonečný. Ono těží nekonečně. Ale tady vypadá, že to není nekonečný ty ložiska. A tam dokonce ani není napsaný, kolik tam je toho ložiska, já se podívám tady. Ono to fakt neukazuje. Ono to neukazuje, kolik toho ložiska tady je, kolik je tam toho materiálu. Takže vy když to vytěžíte, tak tam už nic nebude. Mě to tady už ukazuje, že tady na tom kraji nic není. Tady na tom kraji mi to ukazuje, že tam nic není. A tady ty ostatní místa ještě kežijou. Hele, jak se to dá teda zbourat ta budova? Carbonium storage is full. We should construct more storage buildings. Může tohle prodat? Dobře. Já takhle jsem to vykěžil, ale ono dokonce ten materiál z té země zmizel. Ta hoba tady. Mě tady normálně rostou ty kytky, počkat. Když jsem to měl posekaný. Je možné, že oni tady rostou znova, ty rostliny. Když jsem to už měl tady posekaný. Zajímalo by mě, k čemu bude ta biomasa potom, co tady sbírám. Ale mám plný skladiště, dá se postavit skladiště ještě. Jak je postavit skladiště? Tady nevidím žádný skladiště. Počkat, já jsem postavit tu zbrojnici. Postavíme zbrojnici. Tam mám dát. A nechápu, proč je to tak divně otočený, koukejte, jak to mám otočený ty budovy.
Oni jsou taky mě ze šikma všechny. Oni nejdou dát na rovny. Já oni nejdou srovnat prostě. Ty budovy. Oni jsou šikmy všechny. Postav to, prosím tě. Jak se to staví? Hele, to vypadá dobře. Lidi, teďka to hraju poprvé, jo? Takže já se hodně rozkoukávám. Já hodně zjišťuju, jak to funguje. Se tady kochám vyloženě jenom grafikou teďka. Jenom grafikou se tady kochám. Jak přijdu na to, jak se to hraje a budu to mít kouknutý, tak pak budeme hrát normálně. Musíte brát v potaz, že ten první stream je vždycky takovejhle. Ale já si přijdu jak nějaký zahradník, který prostě sekám trávu. Kobalt. Našel jsem kobalt dokonce. Tady jsou různý materiály, tyjo. Ale to věřím, že tady budou třeba i nějaký hodně vzácný. Jak tady padají ty krystaly z toho. To je hodně cool. To se mi hodně líbí. Vypadá hodně dobře. Vypadá dobře, lidi. Jako za 23 euro, co jsem to teďka koupil, zkuste lidi, zkuste se na to podívat, jestli vás to nezajímá. Tohle si myslím, že je pěkná hra za 23 euro. A takže máme tu... máme postavenou zbrojnici, ale jaký mám ovládat tu zbrojnici? Počkat. Crafting. Můžu vyrábět munici nějak. Já tady můžu vyrábět brokovnici. Houby, tady brokovnice. Ukazuje mi to, jaká tam munice. Meč. Když ten meč mám, ne? Teď máte vlastně různé zbraně a různé skilly vyrábíte. A jak tady funguje ta výroba ke ty munice? Databáze. Inventář. Jak tady poznám, jestli mám munici nebo nemám? Ale z čeho se třeba vyrábí ten benzín do toho? Tady je výzkum. Ale zatím nevím, jak se to ovládá. Budeme na tom se přijít postupně. Počkat, mě se to doplnilo nebo nedoplnilo? Ne, počkat, já se podívám. Hele jo. Doplnila se mi munice i do toho plamenometu. Ale teď mě zajímá, jakým způsobem se to doplňuje. Tak když něco vystřílím. Ten kulomet je hodně dobrý. Jak to kropí. To je hodně ústej kulomet. Co to znamená teďka? Že tam v mínusu, že tam nemám elektřinu. Ale ono mi to teďka nedělá munici. Co mi chybí? Jestli to chápu dobře. Mně chybí elektřina, ale proč? Proč mi chybí elektřina? Mám postavit víc kech? Já jdu postavit ještě víc kech větrných elektráren, zkusíme to. Já lidi teďka jenom potřebuji zjistit, jak to funguje. Postavit ještě elektrárny. Postavit ještě jednu. Stavíme jich víc. Stavíme elektrárny, potřebuji zjistit. Dobře, máme elektrárny. Hele, teď jsem hodně v plusu. Proč mi to tady ukazuje, že tam nemám elektřinu? Já musím udělat ten konektor, asi ne. Takhle. Jak ze mě vždycky vyletí takový dron a on to pak propojí ty budovy. Hele, a už to mám. Už to funguje. Hele, už vypadá, že to funguje. A jo, už to vidím. Já jsem nazbíral trošku takového červeného materiálu a on mi teďka ubývá, ono to vyrábí tu munici. Koukejte, jak to můžu kropit. Vypadá hustě. Doplní mi to, já teďka čekám, jak rychle to doplňuje tu munici. Jo, tak se mi to zdvojnásobilo.
Takže teďka bych to měl mít propojený, ne? Tady vypadá, že je to propojený s touhle budovou, tady jsem to teďka propojil tady tou zásuvkou. Takže vlastně mi to vyrábí munici, ale ono to žere ten červený materiál. Dokonce i plamenom, do plamenom tu se mi to doplňuje. Vypadá, že máte v jedné ruce vždycky zbraně, které mají nekonečnou munici, ty druhý pak máte silnější zbraně, na který musíte vyrábět munici. Hele, ono to po mně chce materiál, co to, jak se to jmenuje? A ironium potřebuju. Potřebuju ironium a z toho vyrábím vlastně munici. To by mělo být železo, ne? Co mi to ukazuje tady? To červený. Já to jsou nepřátelé, ne? A našel jsem tady teď nějaký ironium. Co tady tohle? Hele, dokonce nějaký další materiál jsem tady našel. Já tady sbírám úplně něco jiného. To vpadalo jako nějaký genetický materiál, kdyby sbíral. Co je tohle za materiál? Hele, to je hustý. Vímte na ten les. Jaký les? Jak to tady kácím? To vypadá brutálně. To vypadá dobře, lidi. Ale potřeboval bych teda železo někde naskenovat. Mě chybí železo. Není tady železo někde. A tady jsou nějaký větší potvory, ty vole, silnější. Potom si skýt mi vzali. Ale tady je další karbonium. Už tady není iron, já bych potřeboval železo na tu munici. Biomasu, paládium jsem dokonce našel. Jako mi střílijou. Jako mi něco plývali. Ale tady je samý karbonium, tam potřeba železo spíš. Tady železo nikde nevidím. Paládium tady sbírám. To nějaký nový materiál jsem našel. Genetický materiál sbírám si pod chvůru. Dobře, jdem zpátky. Ale elektřiny máme dost. Chybí mi prostě železo. Chybí mi železo na výrobu munice. Takže moc nestřílej, tyhle. Moc nestřílej. Dobře, lidi. Na tohle jsem teda přišel. Tohle jsem odhalil, jak funguje. Co ještě bychom mohli postavit? Ironium Factory. A solid material storage. Jo, takhle, to základna. Teda úložiště. Já můžu postavit úložiště, aby to ukládalo materiál. Tak kam ho dáme tady? Postavíme 3 úložiště. Uvidíme, jestli se mi zvedne zásobárna na materiál. Mělo by to teďka konečně těžit mnohem víc toho. Mnohem víc surovin. Jo, zvětšilo se mi to. Asi o 200 za jedno to úložiště. A dokonce všechno se mi zvedlo. Dobře. Všechny materiály se mi zvedly. Tady bude teda uskladněný materiál. Tak by mi zajímalo, jestli když sem přijdou nepřátelé a zlikvidují mi ten sklad materiálu, jestli mi to přestane, jestli jakoby přijdu i o ten vykěžený materiál, to je docela zajímavý. Takže to je hustá hra, vypadá to fakt moc dobře. Jede mi to na plný 60 fps ve 4K, ale procesor mi jede asi na 9%, to je docela úsměvný, tak je docela vtipný. Ale koukám, že mi to žere skoro 8,5 GB RAMky. A 8 GB grafické paměti skoro mi to žere. Jako je to asi náročné docela na grafiku. A to ještě ani nemám pořádně nic postavený.
Ono čím víc budete mít postavený, tím to vlastně bude náročnější potom. Tak vypadá to fakt moc dobře. Jsem rád, že jsem to koupil, určitě si to zahraju. Dneska už toho moc asi neskyhnu, dneska vlastně jenom dělám takový test. A jak budu mít volno potom, v další dny, a teďka jdu další dva dny do práce, tak pak pořádně postavíme něco velkýho. Moment, já ještě bych chtěl se na něco podívat. Co to skladiště? Nepostavíme ho ještě víc. Ale necháme tady nějakou mezeru, jak můžeme chodit. Ještě ukládáme sklady. Jinak ty budovy si myslím, že se jakoby pak budou ještě rozšiřovat. Nemyslím si, že tohle jsou všechny budovy, co tady máte. Já jsem jenom v tutoriálu, tady těch budov bude mnohem víc. Hele, tady se mi něco odemklo. Jo, biomasa power plant. Já bych mohl postavit power plant na biomasu, elektrárnu. Ono to bude žrát biomasu. A bude to vyrábět elektřinu. A tady jsou solární panely dokonce. A ty ani nemůžu ještě postavit z nějakého důvodu. Ale vypadá to, že nefungují v noci. Je to tady přímo napsané. Solární panely. Ale tady se mi něco odemklo. Tady mám vlastně zgy, můžu postavit zgy. Každá ta zeď má různé množství života. Tady je nějaká podlaha. K čemu je ta podlaha? Jo, takhle. Tohle je, to já si můžu stopnout potom na tohle a můžu střílet přes zeď. A pak můžu střílet přes tu zeď, že se schovám za zeď, budu střílet za zdi. Díky tady tomuhle stupínku. To je tohle portál. Jo, takhle, já můžu vytvořit nějaký portál, který mi umožní cestovat různě mezi základnama. Budete mít víc základen, kde žijete, a pak můžete mezi nimi cestovat tady tím portálem. To může být zajímavý. A tady jsou nějaký přístroje, které budou pomocí umělé inteligence opravovat všechny budovy. To vypadá, že ono, ta umělá inteligence, z toho budou asi vyžít nějaký drony a budou opravovat všechno, co budete mít rozbitý, abyste to nemuseli dělat vy. A co je to? Lampa. Můžu postavit i lampu. To je asi jenom okrasný, ne? Ty lampičky. Že to bude svítit. A podlaha. Jak vypadá ta podlaha? Máme vyzkoušet jenom. Aby mohl prostě postavit podlahy. To asi mohl udělat hnedka, tyjo, postavit podlahu a na to potom postavit to. Ale tak hraju jenom tutoriál. Můžu opravovat tímhle. Tímhle můžu nějak vylepšovat. To vypadá, že asi budou potom i další verze budov možná, budou vylepšit. A tímhle prodáváte. A tímhle můžete odebrat podlahu. Dobře, jdeme zkusit postavit zgy. Hele, potřebuji postavit 30 zgy. Zkusíme to postavit někde tady. Kolem té mojí maličkatý základny. Oni budou z té jedné strany, takže... Takže bych to měl postavit tady, ne? Jo, takhle, počkej, takhle. Počkej, můžu odebrat zek? Tohle prodej. Jo, já můžu postavit ještě bránu dokonce. Jak tady funguje ta brána? Já můžu otočit. Připojí se to tady, já potřebuji tak zjistit, jak ta brána se k tomu připojí k týzky. Ale postavili jsme zek tady, dobře. Ale brána. Jo, takhle. Já můžu přes tu bránu projít. Koukám, že já nemůžu chodit taky přes ty ploty. Pokud budu někam chyt, tak musím jít přes bránu. OK. A věžičky, na to budu potřebovat železo, na ty věžičky, to budu muset někde sebrat.
Počkat, počkat, počkat. Takhle, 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 takhle. Uděláme tady sek. Takhle. Jak ty drony z toho vylezou vždycky. Co ta brána? Ta bránu. Dobrý, dobrý, ono se to přestaví. Dobře, můžu postavit ještě tady bránu. Tady mi nejde postavit brána, proč? Já nemám karbonium, mám? Co mi to ukazuje? Proč nemůžu postavit tu bránu, moment. Předky mi to šlo. Já jsem asi klikal na něco jiného, že jo, jenom jsem si to nevšiml. Dobře, máme bránu. Máme bránu. Ježíš, tady neprojdu, ty vole. Ale ještě, že se dá mezi těma budovama chodit. Ale to by šlo takhle. To by šlo. Já potřebuji někde karbonium nabrat, protože... Já nemůžu vyrobit věžičky. A tady někde musí být karbon. On to tady proskoumá, co je to, he? What's this? Nějaká kytka. This shouldn't be here. It's an error in the simulation's construct. Chyba v simulaci. This environment has been created by combining long-distance quantum scans of Galatea 37 and other known planets that share similar properties. Jo, to je chyba v simulaci. Gathering all of this data has taken many years, and we were only able to scan a small fraction of the planet. It's enough to know that we can survive there. I can't wait to make the jump. Everything is going to be new there and waiting to be studied and explored. Oni mluví o tom, že jsme vlastně v simulaci, ale ta simulace byla udělaná podle skenu, podle naskenované ty planety, na kterou doopravdy půjdu. Oni naskenovali planetu a vytvořili z toho simulaci, abych si na ní mohl natrénovat, co budu potom dělat. Hele, já nevím, kde mám sehnat ten iron, tady musí být železo někde. Tady někde musí být železo, ty vole. Tady je hromada krystalů, ty vole. Bacha, bacha, ty vole. Dostal jsem poškození. To se po mě plivá. To po mě se plivalo. Nějaký materiály tak sbírám, no ní. Hele, teď jsem našel nějaký iron. Tady musí být normální zdroj ironu, ne? Železo, někde. Právě nevidím prostě. Hele, tady jsem našel trošku železa. Jo, už mi to naskakuje. Pak mi nestřílej z munici, nesmím střílet, protože... Když budu střílet, tady jsou nějaký silný potvory, ty vole. Ty mi dali dobrý pečky. Kdyby mě zajímalo, jak si mám vyléčit. Možná když půjdu na základnu, ne? Ale co mi tady podá žere tu munici, ten iron? Já budu muset jít odpojit asi to. Já budu muset jít odpojit tu mašinu na výrobu té munice. Protože já vždycky, když něco najdu, tak ono mi to hnedka sežere. Ty vole, tyhle byly silné ty potvory. Tyhle byly silné, já jsem skoro mrtvej. A dokonce nemám škýt. Podle mě ten škýt se dobíjí, když jsem na základně. Ale jo, už ho mám dobytý. On se dobíjí po nějakých chvilce. Ale to jsem nechtěl, já jsem vypustil minu. Omylem. Jsem nechtěl vypustit minu. Ale tady mi to něco ukazuje. Akorát karbon tady je, ty vole. Tady nic není, já nevím, kde mám sehnat. Pak nevím, kde mám sehnat ten. Karbon.
plutonium storage is full. Build more storage facilities. Najde vám se na železo. Tady prostě není železo nikde. Jak si doplním životy? Já si myslím, že se pak budu nějak opravovat, ale teď absolutně nevím jak. Jo, tady, u základny. Já se opravuju u základny, dobrý. Takže k hlavní budově musím přiběhnout. A ona mě spraví, super. Ale já to tady odpojím, můžu to tady odpojit. To tady odpojím, až mi to přestane vyrábět tu elektřinu. Teda tu munici. Mám to rovno zbourat tu budovu. A já se tím zbourám. Dobrý, máme 200 toho, teďka bych mohl postavit věže. Teďka můžu postavit věže, ne? Ale počkej, já bych ještě chtěl upravit tohle. Já to chci ještě změnit, protože tady se nedá chodit. Proto potřebuji upravit tak, abych tady mohl chodit normálně, jak člověk. Ale no tak, se mi to nechce propojit, to je někdy divný. Ne, počkej, to jsem nechtěl. Jo, už vím, počkej, smaž to. A jo, ono se to propojilo. Já myslel, že se to nepropojí. Ale já jsem to stejně takhle nechtěl. Je to pryč. Ne, počkej, tohle. Takhle. Ale uděláme si základnu takhle, jakým? Dobře, postav to. Takhle. Takhle. Dobře, karbonium máme. To vede pryč. Uděláme bránu. Ale no tak. Blbě klikám, já vždycky na něco kliknu. Takhle. Otoč to. Ale, sakra, já to chci otočit, já mačkám jiný tlačítko. Ne, kam jsem to postavil? To tam mám úplně blbě. To by šlo. Dobře, máme dveře. Zavírací. Co je tady ty houby? Já tady nechci. To by šlo tohle. Já jsem tady omylem zboural budovu. Nebo co? A měl jsem tady ještě jedno to skladiště. Tady bylo ještě jedno skladiště, ne? Já jsem ho musel omylem zbourat. Dobrý. Ale teď potřebujeme postavit 6 věžiček, jak to mám sakra udělat? To mi nestačí materiál na 6 věžiček. Ale takže věžičky. Kam je dáme? To je asi jedno, jak je otočím, ne? Oni se budou otáčet sami, doufám. Ale věžička tady. My by měli přijít z téhle strany, ty nepřátelé. Myslím, že když jdem tady. Co to sakra bylo? To něco lekilo. Já už nemám za 100. I don't have
have enough AI cores to support any more defensive towers. My máme ty jádra. Additional AI hubs to expand our defenses. Jo, nemáme jádra, počkat. More power plants before you do that. AI hubs consume. Tak potřebuji postavit tohle. Tohle. Máme zapojený, máme. 1, 2, 3, 4. My by teďka měli sami střílet ty věžičky. Kolik budou dávat poškození? Tady ani není napsaný. Jestli dávají nějaké poškození. 15 poškození dávají. Kolik to žere energie? Minus 4, to není moc. Hele, ale už teďka vidím, že to mám úplně debilně postavený. Tady se nedá chodit prostě. Já to mám tak debilně postavený, ty vole. Tady nemůžu pořádně chodit mezi těma budovama. Ten tutoriál vás hnedka naučí, co stavíte blbě. Ale potřebuji postavit AI jádra, to znamená tohle, ne? Jo, ono to zvyšuje jádra, umělé inteligence. Počkej, já jsem tady chtěl mít ještě to, tu výpojku tady. Tady. A i jádra, to můžu dát kamkoliv, ne? Dáme to tady. Stavíme AI jádra. Jsou to prostě obvody. Čím víc máte těch obvodů, tím víc můžete mít přístrojů, které se ovládají sami. Nahoře se to vlastně ukazuje, tady v rohu. Kolik máte těch jader. Umělá inteligence. Ono by se to dalo říct jakože procesor. Postavíte procesor, který ovládá tu věžičku, nebo nějaký automatizovaný stroj. Takže podle toho, kolik máte automatizovaný strojů, musíte mít postavené nějaký procesor. Co to tady bude ovládat? To vypadá fakt jak nějaký počítače. Hele, jak mi tady furt se zatrává, to mě vytáčí. A ty základně tady. Hele, ještě můžeme postavit další věžičku, ne? Ještě jednu postavím, já jsem chtěl dát jednu tady. Tady. A hele, ještě jsem chtěl dát další tady. Takhle. These defenses should give us a bit of security, but we should try to surround our entire base with walls and defensive towers. Ashley, I strongly advise you to construct an armory. It will allow us to craft new weapons and upgrades. Okay. And also manufacture field repair kits. Za chvilku budou tady, za 40 sekund. And it will produce more ammunition for your guns. Yes, that is an important building. Mám postavit zbrojnici. Já bych ji postavil, ale... Já bych ji postavil, mám ji teda postavit znovu. Rychle, kolik máme? 20 sekund. Mám postavit teda zbrojnici, která to byla. Tady zbrojnice. Já teď nemám stejně železo. Já nemám železo, hele. Možná z těch mimozemšťanů najdu nějaký železo. Hele, za 8 sekund budou útočit. Uvidíme, co se stane s mojí úplně první základnou. Hele, už jdou. Zkusíme je vykvědlat. Pojďme je vykvědlat, ty vole. Ty vole. Počkej, že mám nějakou tu munici. Počkat, já vlastně můžu nechat ty věžičky střílet. Ale dobré ty věžičky. Dobře ty věžičky. Dobře. Hele, moje první základna, ligy. Moje první základna. Takže se mi to povedlo. Ježíš. Já vůbec nemůžu říct, co se chci říct. Já jsem utáhnej. Odrazil jsem útok nepřátelské vetřelců. Mr. Riggs is the only companion that I need. We can handle the unknown. Just let us do our job. Thank you.
Mám postavit zbrojnici, jak to mám udělat, když tady, ale ty vole, kde není železo. Tak jsem nějaký našel, dobře. Ale tady je hrozně málo toho železo. We should further secure and expand our base. You can build more defenses, or go out and clear out hostile creatures' nests to prevent further attacks. Hele, tady jsou nějaký potvory. We didn't have any time to study the creatures that are attacking us. The only thing we can do right now is to fight them or strengthen our defenses. We'll need a steel factory to build more towers. We'll have to find an ore deposit to build one. Jo, tak mi to říká, že mám najít železo. Jo, najít železo a postav továrnu na železo. Konečně mi to ukazuje, kde bude železo. No, vypadá, že bude tady někde. Za ty pavouky vidím tady. Tak se dostanu tam a tady je to všude. Vypadá to tady jak hnízdo. Zapě. Ty vole, tady je. Tady je nějaký hnízdo, zlikviduj to. Ty vole, to má života. Ne, oni mě zabijou. To budou muset vyléčit, ty vole. Chceme to zlikvidovat. To vypadá jak nějaká mimozemská ta. Nějaký mimozemský hnízdo postavený na tom ložisku toho železa. Jaký materiály jsem našel dokonce. Let's gather all the research samples and rare resources that were in this nest. We can study them later and use them to craft better equipment. Taky samé materiály zvláštní tady sbírám. Různé vzorky. Počkej, co mám teďka dělat? Já mám jít k tomu dalšímu hnízdu. Ale já bych se měl jít asi vylečit na základnu. Teda půjdu vylečit na základnu a pak půjdem k tomu druhému hnízdu, jinak tady chcípnu. Pojď. Jdeme na základnu. Jak tady jsou ty skály všude, to je zajímavý. To musíte obcházet. Jdeme se healnout. Opravte mě. Dobře. Ale to jsem nechtěl. Já jsem se chtěl přehodit na plamenomet. Jdeme se pak k tomu hnízdu. There's more than a single species of creatures around this nest. Ten plamenomet je dobrý. Pálí mě dobře, ty vole. A. Rakety, střílej. Tady je hodně, ty vole. Dobře, hromadu materiálu jsem tady nazbíral, tě. Tam je kosky. Jak to zlikvidovat? Střílej rakety. Stop to. Dobře, materiály, hustý. Even though there were multiple species of creatures around here, they appeared as if all of them were working together against us.
I wonder if that's just a part of the simulation, or if the Galatian creatures are really going to be that smart. To, that would make studying them much more interesting. Oh, tady nějaký obr. Tady nějaká velká potvora, ty vole. Jak ho mám zlikvidovat? Šílej. Ten mi dává dobré pecky. To jsem nechtěl. Já jsem chtěl vstavit zbraň. Šílej. Bacha, on mi dává dobré pecky. Šílej. Bacha. Nestoj, já nesmím stát na místě, ty vole. Bacha. Ne, tady je moc. Ne, já cipnu. Já jsem skoro mrtvý, ty vole. Shit. Já přijde, že nemám munici, mě došla munice, ty vole. Pryč, nestoj. Tohle máme na základnu, já trošku na základnu, on mi zlikuje základnu ten vůbec. Počkej, já je potřebuji nalákat z druhé strany. Já mám věžičky, to bych z druhé strany na základně. Ale štít máme obnovené, dobře. Pojď střílej. Střílej. On mi strašně rychle bere štít, blbeče. Ten je vodolný. To bych mohl sundat, to je nějaký golem ohnivý, ty vole. Mám ho. Zabar ty materiály. Dobré, materiály máme. Ale co teď? Já se potřebuji určitě vyléčit. Doplním munici. Ale já furt nechápu, kde je to železo. Já jsem prošel celou mapu a tady není železo nikde. To po mně chce, aby našel železo. Ale postavme ještě tu zbrojnici. To je zbrojnice. Pokud se opravit. Dobře, stavíme zbrojnici. Ale věžičky v pohodě. Stavíme ještě věžičky. Věžičky ještě bychom mohli udělat. Tak na další. Tady. Elektřina. Dobře. Tady máme další věže. Armory construction finished. We can now use it to craft new items. It will also automatically manufacture ammunition for my weapons. Dobře, zbrojnici máme postavenou. No, ale já furt nevím. Já fakt nevím, kde mám najít železo, když jsem prošel celou mapu. Ale tady mi něco svítí na mapě. Něco svítí tamhle v rohu na mapě. Já se tam podívat ještě. Ale tady jsem si nevšiml, že mi tady něco bliká na mapě. Carbonium deposit depleted. Carbonium storage is full. We should construct more storage buildings. Kde to je? Počkat, ukládá se mi hra.
Tady jsou nepřátelé. Tady je to, našel jsem to. Našel jsem železo. Střílej. Konečně budeme moct jít bez munice. Zap to. Dobře, jdeme postavit základnu. Jdeme tady postavit základnu na to. Kež? Já si něco nakežím. Mám na munici. A postavím základnu. Hele, a tady je i karbon hnedka vedle, takže já můžu postavit vlastně elektrárnu tady. A hnedka u toho můžu postavit tu továrnu na to železo. Dobře, pak postavit elektrárnu. Elektrárna. Elektrárna. Stavím ještě druhou. Pěkně. Druhou elektrárna. Větrná turbína. Počkej, tady ne. Můžu ještě jednu elektrárnu. Pěkně, postavíme se tady dost elektřiny. Uvidíme. Hele, potřebujeme... Tady, Ironium Factory, továrna na železo. Vedou se vedle sebe takhle. Co mi chybí materiál? Co, mě to nejde postavit už. Na tom jsem takhle. A ještě tady to můžu postavit, hele. Počkej, můžu tady posekat ten bordel. Nemůžu. Továrna. Továrna na to. Tady. A jdeme kežit. Tady uděláme zásuvky. A propojíme to here. OK, Mr. Riggs, we've got steel production up and running. Tebe si šlo, ne? Propojíme to i here. A propojíme to ještě here. Mně dochází elektřina tady, nebo co? Jo, počkat. Mám to propojené nebo nemám? Já nevím, jestli to mám propojené všechno. Mě to ukazuje, že nemám elektřinu. Počkat, já to mám blbě zapojený. On to nezvládá kežit tolik ty elektřiny, nebo co? Postavíme ještě jeden ten. Počkej. Ještě další ten generátor. Takhle. Počkej, tohle zbourej. Už to chápu. Tohle je pryč. A zásuvka, dobře, tady zásuvka. Tak aby to mělo jít. Dobře, já jsem v plusu, ne, tak jo. A keží to všechno? A vypadá to, že to keží. Co tohle? Tohle by tady nemuselo být, ne? Tohle taky ne. To mohlo být v pohodě. Hele, ještě postavíme zásobárny na elektřinu. Postavím baterie, ne?
baterie. Počkáme. Postavím baterie. Mohlo by to být v pohodě. Hele, jak to krásně kýží. To vypadá hezky graficky, jak se točí, ne? Connect more power plants. Počkej, ale mi to ukazuje, že tamhle mi došla elektřina na ty druhý na ty druhý továrně. To je možná kvůli tomu, že nejdou ty v noci, ne? Počkej, co to tady po mě chce? Umístí portál blízko své továrny. Umístí 4 věžičky blízko své druhý továrny. Dobře, 4 věžičky. Počkej. Jo, věžičky. Ale mám tady udělat zek. Já bych tady chtěl udělat obranu nějakou. Takhle. Ale ta továrna je hodně dobrá, protože tady je to obehnaný tím. Tady je to normálně obehnaný těma skálama. Dáme ještě do toho dveře. Dobře, a uděláme věžičky. Jedna věž. Druhá věž. To vypadá zajímavě. Tady věž. A tady potřebuji postavit tohle. Počítač. Počkej, nemáme zásuvky. Tady dáme zásuvku. A ještě věžička. Ještě druhou věžičku tady. Takhle. A máme to. Sentinel towers are ready. They should be able to fend off small groups of attackers. Počkat, ještě zásuvku. Takhle. Dobře, to vypadá dobře, lidi, to vypadá dobře. Moje druhá základna na to. Hele, počkat, ještě postavíme ten portál, ať můžeme cestovat. Postavím portál. Máme ho kam tady. Dobře, ten portál. A já pak budu moct cestovat mezi těma dvěma továrnama. Select any of the available rift portals to instantly teleport to that location. No takhle, já se můžu portnout. Traveling through rifts is almost instant and doesn't consume any resources. A nežere to žádnou elektřinu. Storage is full. Build more storage facilities. Počkat, tady potřebujeme postavit ještě tu zásobárnu. Na to železo. I'm detecting hostile creatures heading towards our new mining outpost. They're not going to give us a break, are they? Aha. Do prči, starý kreativ. Ty se pokoj. Super hanky. Super hanky. I'm sensing another attack heading towards our headquarters. We should return there quickly. The HQ has a permanent rift portal. We can rift jump to its location at any moment. Počkej, já jsem tady chtěl postavit ještě skladiště. Já musím jít hnedka na druhou. Já jsem tady chtěl postavit sklad. Rychle, rychle, postav tady ještě sklad ještě. Skýhneš, dělej. Rychle zpátky. Vyhylni se, vyhylni se.
A rychle, budou na mě útočit teďka. Munici máme, munici máme. A chvilku na mě budou útočit zase, parchanti z druhé strany. Ale dobrý, takže tamhle máme to. Máme tam zásobárnu, rychle, rychle, rychle. Ne, oni mi to tady probouraj. Tady je ty vole. Máme to. Oh my god. It's getting cloudy. It looks like it's going to rain. Koukejte na to. Bude pršet, protože bude pršet. Protože se je pod mrakem, bude pršet. A huge swarm of enemy creatures heading towards our base. It's showing up on my seismic detectors. It's much bigger than anything we've seen before. Já už to tady mám vykežený, nebo co? We have to set up as many defensive towers as we can. Já už to tady mám asi vykežený, mi už to nekeží, jestli to chápu dobře. Ani elektřinu mi to tady nedělá. A silný útok tady bude, ty vole, silný útok. Ale tak to já bych měl postavit věžičky další, dělej. Jsem postavit hrozně moc věžiček. Počítače, počítače, dělej. Rychle, budeme silný útok, tady bude silný útok, ty vole. Já potřebuji rychle postavit věže. Stavej. Tady budou asi běhat ještě strané. Vypadá, že půjdu hlavně ze spoda, ty vole. Počkej. Kde tady zásuvky ještě? Dobré. Kolik máme? Máme ještě 3 minuty, to je v pohodě, 3 minuty. Dáme ještě věžičky. Hele, úplně to tady zavěžičkujeme. The rain is over. Turns out that some things are not as different as back on Earth. Já to tady zavěžičkuju, ty vole. Počkej, ne, tam máš dveře, vole. I can sense the hostile swarm moving closer towards our base. This attack is going to be much bigger than anything that we've seen before. We still have some time, Mr. Riggs. We can set up multiple layers of walls around our base and place as many defensive towers jo, as takhle. We can. Já můžu mít mnohem víc. Use your drill to excavate additional resources. Já můžu mít mnohem víc zgí za sebou. Tak mi to řekla. Captain Novak, you're not the only candidate for the mission to Galatea 37. You better up those combat statistics if you want to qualify for that jump. We're investing too many resources into this mission just to send a scientist that's going to be eaten by a pack of angry animals. Show us that you can survive out there. Yes, sir. The wind is picking up speed. Loose objects are starting to fly. Stavíme dvojezgy. To by šlo asi dvojezgy, ne? Tak se to propojilo, dobře. Hele, jak se to propojilo, ty zgy. Máme dvojezgy. Uha, už máme jenom minutu. These strong winds can make our life easier. Wind turbines are spinning like crazy. No já, to vypadá, že elektřinu mám úplně mimo, ty vole. Jo, on je vítr, takže mi to dělá víc elektřiny. Pojďme postavit turbíny ještě. Už to tady nekeží materiál, ty vole. Já už to tady mám vykežený. Stavíme ještě turbíny nějaký. Kvůli tomu, že fouká, tak to vyrábí víc elektřiny. Dobře.
A nemám karbon, a nemám karbon, ty vole, na to bych měl postavit ještě tohle. Chtěl postavit ještě další to ovládání těch robotů, dronů. Mám materiál vůbec. Mě to neskýhá těžit, já mám totiž jenom jednu továrnu. Bych potřeboval víc těch továren než jednu. Ale to už nic neskýhne vyrobit. To už nic neskýhne vyrobit. Udělal jsem dvojitý zgy, bude to muset vydržet takhle. Ty dvojité jizky vypadají hrozně zajímavě. Věžiček tady mám strašně hodně, ty jo. Tady věžičky jsou v pohodě všude. Tady si myslím, že věžičky nahoře nepotřebuju, oni budou utočit ze spoda. Hele, za půl minuty, lidi, za půl minuty a budou tady. Tak uvidíme. Ale munice máme dost. Wind speed is returning back to typical values. Munice máme dost. Wind turbine efficiency returning to normal. Já dostávám strašnou čočku. Base is under attack. Likvidujou to, ty věžičky. Vypadá, že to jde. Ale likviduju to dobře. Bacha, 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 bacha. To je zbraň. To jsem nechtěl. Střílej, střílej, střílej. Zvládnem to nebo ne? Ale dvojité zby jsou taky v pohodě. Tady jich je, ty vole, tady jich je. Ashley, máme to? The first attack wave. Quickly, repair whatever you can. To byla první vlna. There should be more of them coming. To si děláš srandu, to byla this první vlna. Was a lot stronger. I don't know if we can hold out much longer. Wild animals don't behave like that. They shouldn't act like a sentient army. Chovají se prej jako myslící armáda, jak kdyby je něco ovládalo. Ale jak se tady dá opravovat? Jak se tady opravuje? Já nechápu, jak mám opravit. Jak to má opravit tu budovu? Things are escalating quickly. We have to gear up before the second wave hits our walls. Let's show them who they're dealing with. To tady mám zlikvidovaný, dělej. To musím opravit manuálně. Jo takhle, dobrý. Jo takhle, já to opravím, že na to jenom kliknu. Dobrý. Za dlouho tady budou za minutu, ty vole. Dobře, spravený máme všechno. Počkej, udělej ještě věžičky, ne? Ale postavím ještě věže. Bych postavil normálně další nejradši. Ironium storage is full. Build more storage facilities. A tady by se mohla věžit. Dobře, další věže. To by šlo. Ale to by šlo, opravený máme, budeme to muset zvládnout takhle. Oni už jdou? Co? Co to tady proletělo? Tady zase nějaké meteory vzletělo. Pro nějaký materiál jsem tady nechal. Ale to by šlo, ty vole. Akorát mám elektřinu v minusu. Doprčit! Já si nevšim, že mám v minusu elektřinu. Takže není vítr, nefouká vůbec. Jak není vítr, tak má málo elektřiny. I'm disabling all secondary systems and diverting all power to your guns. Ty vole. It's either us or them. Mně dochází elektřina.
Já nevím, jestli to zvládnem, on to asi nebude střílet ty věžičky bez té elektřiny. Já mám elektřinu úplně v minusu. Úplně v minusu elektřinu, ty vole. Ty vole! Já dostávám pecky, brutální. Střílejte! What the fuck? Co si děláš, prdel? Já jsem mrtvej. Not enough ammunition to operate defensive towers. One of our walls is being destroyed. Tower destroyed. Tyhle, tak to nedávám vůbec, ale oni mě opravili. Já nemám prostě to. To je průser, tyhle, oni mi to zlikvidujou. Tady jsou strašně silné potvory. No, ne, hlavně průser, že mi došla to elektřina. Takže oni přestali úplně střílet ty věže. Ty vole. Tady je, WTF? To podle mě takhle mělo být. To podle mě bylo naskriptovaný, že byste měli umřít. A oni vás ty simulace vytáhli. Abyste věděli, jak to může dopadnout, když budete na té misi, na té planetě. Mise kompletní, no jasně. Ono to tak mělo být, vy jste měli umřít. Já jsem se snažil neumřít. A vy jste měli umřít. To byla součást té mise. To byla součást té první mise, že vy tady umřete. Abyste se z toho poučili. Ale můj problém byl ten normálně. Můj problém byl i ten. Že já jsem vlastně postavil hrozně moc těch věžiček a ty generátory to vůbec nezvládaly. Takže oni se mě v jednu chvíli úplně vypnuli všechny. A přestali mi střílet úplně věže, na to si musím dávat pozor. Já nesmím postavit moc těch věžiček, protože já to pak nezvládám s elektřinou. To je docela dobrý. To je fakt hodně dobrý, lidi. Takže máme hotový tutoriál, to bylo hodně zajímavý. Legi, já ale půjdu asi dneska brzo spát, protože já jsem hrozně brzo vstával, takže kolik je hodin? Je 3:30. Legi, dneska asi na to kašlu, já půjdu hodně brzo spát. A já hlavně tenhle stream budu dávat na svůj kanál. A je hodně dobrý, že vlastně jsem zvládl udělat celý ten tutoriál, takže to bude super video na můj kanál. Hodina a půl tutoriál. Naučil jsem se to ovládat a je to fakt zajímavý lidi. Ta hra má vlastně normální příběh. Vy půjdete na cizí planetu a snažíte se vlastně zjistit, co to je za planetu, co se tam děje. A budete vlastně kežit, budete dělat základnu. A budete dělat výzkum, bude tam toho strašně moc. Budete si přímo na ten oblek pak dávat různé vylepšení. Budete mu zvyšovat staty. Je tam normálně nějaký velký strom, jsou tam nějaký skilly. Vy si pak vybíráte třeba, že budete mít tady větší brnění, tamhle větší poškození, tady vám to přidá víc života a podobně. Má to vyložené nějaký RPG prvky. Fakt super, zajímavá hra. Teďka je to ligy ve slevě na Humble Bundle, asi za 23 euro. Takže jestli si to chcete někdo zkusit. Dokonce mám nějaký achievement, hele. Kaboom. 38% ligy. To je podle mě tohle achievement přímo na ten tutoriál. 35% 8 ligy. 38% ligy udělalo ten tutoriál. Plně až do konce. Ale to je docela málo. Dostal jsem tady nějaký karty. A ona vlastně jakoby se bude i měnit to prostředí. Ono se bude měnit prostředí ke planet. Vy se budete cestovat mezi planetama, to si nejsem jistý. Spíš si myslím, že se budete pohybovat po různých částech té planety. A na jedném místě bude třeba takhle, to bude jedovatý.
na dalším místě té planety, nebo na té mapě, vlastně bude poušť, anebo to může být úplně zalesněný. Může tam být různý prostředí, jakoby. A dokonce oni tam ještě chystají nějaké updaty. Oni tady psali něco v nějakých updatech. Že vlastně tam budou nějaký jakoby encountery. Jakože budete třeba, že na vás najednou z ničeho nic můžete narážet na náhodný nepřátelé. Při stavbě vaší základny. Že třeba něco stavíte a najednou se tam objeví nějaké obrovské mimozemšťané a podobně. Oni ještě jakoby neskončili s tou hrou, ještě tam chystají updaty nějaké. A dokonce to podporuje módy. Takže já věřím, že ta moderská komunita na to pak později udělá ještě další klidně mapy nebo nějaký další věci. Je to vlastně hodně podobný, si myslím, v tom stavení jako Satisfactory. To stavení mi přijde strašně podobný takhle. Tak já si půjdu dneska lehnout, já jsem utahanej. Další dva dny jdu do práce. Tak si myslím, že to dneska byla super ukázka. Hele, uvidím, kdy stanu zítra, jestli stanu hodně brzo zase. Když teďka jdu brzo spát, tak možná zítra stanu zase brzo, takže se tady možná ještě ráno na 2 hodinky objevím a potom budu hrát určitě, až bude ráno. Teda, až budu mít volno. Tak jsem to myslel. Lidi, tak zatím čau a hezký týden. A pro ty, co koukají záznamu, mějte se hezky. Zatím čau.